sa oni odlúčili. A zaujímavé bolo to, že na námestie pred tou budovou, kde vlastne sa odohrával ten tzv. Sjednocujúci sobor, boli pozvážaní ľudia autobusmi alebo vlakmi. A to boli väčšinou ľudia, ktorí žijú vlastne, alebo ktorí majú výplaty z štátneho rozpočtu. To znamená ľudia, ktorí pracujú v štátnej administrácii a nemali jednoducho na výber. Ich prinútili, aby tam boli, no a prakticky museli tam byť celý večer, pretože to stretnutie nešlo podľa plánov pána Porošenka ani tých, ktorí zvolávali toto stretnutie. A skončilo to tak, že takzvane vyhlásili zjednotenie pravoslávnych cirkví, i keď sa zjednotili len v podstate dve rozkolnícke cirkvi, a zvolili za hlavu tej takzvanej novovytvorenej jedinej pravoslávnej cirkvi na Ukrajine biskupa Epifania. Prirodzene, že toto všetko bola politická akcia. Že srbský patriarcha to povedal veľmi jasne, že toto všetko, čo sa deje na Ukrajine, je čisto politickou akciou a je to hlbokým zásahom do pravoslavia. Doslova to prirovnal k tomu, ako keby niekto dovnútra domu hodil bombu. A on povedal, dovnútra pravoslavia jednoducho isté politické sily západné hodili bombu, aby vlastne zničili pravoslávie. No to sa stalo 15. decembra. 6. januára, ledna, v Konštantinopole, v tom regióne Fanár, kde vlastne oficiálne centrum konštantinopolského patriarcháta, tak Bartolomej, konštantinopolský patriarcha, podpísal tzv. Tomos, to znamená dokument o udelení autokefálie alebo nezávislosti pre novovytvorenú pravoslávnu cirkev Ukrajiny. A za jej hlavu bol priznaný Epifány. Bartolomej toto urobil z vlastnej vôle, nemal na to žiadne právo, neexistuje žiadne oprávnenie jeho zasahovať na územie Ukrajiny, nakoľko 333 rokov už Kyjevská metropolia spadá pod moskovský patriarchát. A tento dokument Konštantinopol nikdy nepoprel. Nikdy proti nemu vystúpil. A podľa chalcedonského snemu mohol tak urobiť v priebehu maximálne 30 rokov. No odvtedy už prebehlo 333 rokov. Takže rozdiel je veľký. No a teraz prirodzene potom neskôr si povieme aj o vyjadrení iných pravoslávnych cirkví. Ale teraz kto za tým stojí? Je zaujímavé, že celý pravoslávny svet sa postavil proti tomuto udeleniu Tomosa, nezávislosti tzv. Novovytvorenej pravoslavnej cirkvi Ukrajiny, vyslovil negatívne alebo zaujal veľmi negatívny postoj. A vyplýva to aj z toho, že v podstate tomu novozvolenému, alebo nie, prepáčte, ako tej novej hlave, ako tej pravoslavnej cirkvi Ukrajiny, nikto z pravoslavných cirkví neposlal gratulácie. Nikto. Túto nedeľu, 3. januára, má byť intronizácia toho tzv. Hlavy pravoslavnej cirkvi Ukrajiny, tej novovytvorenej, v Kyjeve. Nikto z pravoslavných cirkví neprisľúbil svoju účasť. Nikto. A to je vlastne situácia, aká je v pravoslávi. To znamená vidieť, že všetky pravoslávne cirkvi, ktoré sú vzájomne, ktoré sa uznávajú ako kanonické, tak okrem konštantinopolského patriarchu tu povedali jasné nie. A žiadali o to, aby vlastne bolo urobené stretnutie všetkých týchto pravoslávnych cirkví, aby sa tento konflikt riešil spoločným rozhodnutím. Bartolomej si uzurpoval právo, že to bude robiť sám, urobil to nezákonne, vyvolal rozdol medzi pravoslávnymi, ktorý má ďaleko siahle následky nielen pre Ukrajinu, ale pre všetko pravoslávy na celom svete. No a teraz, kto za tým stojí, možno pochopiť z reakcie bývalého viceprezidenta Joe Bidena, ktorý je štátnym sekretárom Spojených štátov amerických, ktorý tlieskal a radoval sa z novovytvorenej pravoslavnej cirkvi na Ukrajine
ako aj z pozície bývalého riaditeľa CIA, ktorý taktiež oficiálne vítal a radoval sa z vytvorenia vlastne tejto pravoslavnej cirkvi na Ukrajine. Tak to by bolo tak skrátke, veľmi skrátke, a prirodzene sa potom môžeme tomu aj viacej venovať. A to... Mne by zajímalo, pane biskupe Metoději, jak vy vidíte důvod toho Bartoloměje? Proč on to vůbec udělal? On je řízen těmito zřejmě složkami nového světového řádu, který to měli podle Štrasburského memoranda v plánu, to znamená zničit církve a vytvořit jednu církev řízenou OSN. A nebo jaký byl vlastně důvod toho konstantinopolského patriarchy, aby toto udělal? Jestli ho někdo tahá za nitky. Jestli ho někdo tahá za nitky, ano. Tak k tomu bych doplnil, že samozřejmě Petr Porošenko je velmi malý člověk na to, aby vůbec mohl toto zorganizovat a aby on byl tím, který vlastně on dostal jenom úkol, protože celá prakticky ta vláda Ukrajiny je jenom loutková, ona je dosazena těmi, kdo vlastně zorganizovali Majdan, to zaplatili a za účelem prakticky napětí a válečnou konfliktu s Ruskem. To byl úkol hlavní a samozřejmě se to Petru Porošenkovi hodí tady tato jako politika k tomu, aby se stal znovu prezidentem, i když asi málo mu to pomůže. A je, tak jak to říkáte, vlastně ještě bych chtěl dodat jednu věc, aby si posluchači nemysleli, že nějak jsme velmi nadšení moskevským patriarchátem. On totiž, ta moskevská pravoslavná církev je na tom podobně jako katolická, aspoň ve své hierarchii. Akorát je fakt, že je tam možná více hierarchů, pár, ale více jak v katolické církvi, jaký můžeme povědět, jsou ještě normální. Jaký nezradili Krista, jaký mají aspoň nějaké morální principy a udržují tu víru víceméně neporušenou. A také je v pravoslavné církvi skrze takový ten konzervatismus více lidí, kteří jako uchovávají tu víru, víru neporušenou ve svém srdci, víru Kristovou. A proto vlastně pravoslavná církev jak taková, přestože je v rozkladu už velmi silně a infiltrovaná liberalismem a zednářstvím, tak přesto všechno vlastně těm světovým pánům ta pravoslavná církev, především moskevská, vadí, překáží v té prakticky zavedení nového světového pořádku. A vadí v demoralizaci lidí na prosazení všech těch konkrétních plánů svojich, likvidace lidstva, satanizace lidstva, možno povědět. No a právě proto to je útok vlastně na tu nejsilnější pravoslavnou církev ve světě, na ten moskevský patriarchát, skrze tady tento takzvaný rozkol, nebo jak to povědět. No. A proto, jak Petru Porošenku jenom nástroj, kterému se to víceméně hodí, tak ten Bartoloměj, patriarcha Konstantinopole, o kterém já nepochybuji, že je zednář a dokázal to mnoha svými kroky. Dokonce podezřívám, že i hlava moskevské pravoslavné církve Kiril je s ním v jednotě a on to i chce, ale nemůže to povědět hlasitě samozřejmě. Takže vlastně bojují ti, kteří jsou v té církvi normální a jejich hlava je vlastně proti nich dokonce. Ale samozřejmě skrytě a promyšleně, protože Kiril je jednoznačně agent nového světového pořádku, stejně jako Bartoloměj. No a takže vlastně jde o útok na křesťanství, na pravoslavné křesťanství jak takové, aby prostě stvořili strukturu, která bude jakby jedině legitimní na Ukrajině a skrze to i rozbijou tu ruskou, aby vytvořili takovou pravoslavnou církev liberální, která bude prosazovat tak, jak teďka bohužel to dělá takzvaný papež František a jeho ty kolegové, které církvi prosazují vlastně gender, homosexualitu, prosazují všechny tyto
prostě zvrhlostí a likvidují prostě nejen křesťanství jak takové, ale vůbec svědomí člověka, morální principy. Takže to potřebují, aby v tom východním světě toto udělala pravoslavná církev a proto byla tady stvořena tady tato ukrajinská. Je to, pardon, ještě pak ti dám slovo, jo? Já bych chtěl jenom připomenout, že navazuju na slova pana biskupa Metoděje, protože již v roce 2014 se sešli tehdejší prezident Evropské unie von Rompuy, byl tam papež František, byl tam patriarcha, moskevský patriarcha Kiril a oni podepsali Štrasburské memorandum, to bylo v roce 2014, jestli se nemýlím, kde se hovořilo jasně o tom, že se musí zničit křesťanská církev a že se musí udělat jedna církev, která bude zahrnovat nejenom křesťanství, ale třeba i islám. A jenom připomínám, že ten materiál, který jste mi pánové zaslali tehdy, tak tam byl podepsán nejenom lží papež František, ale také moskevský patriarcha Kiril. I když ne osobně, byl tam jeho zástupce, ale v podstatě nebo jeho náměstek, jak to tam bylo psané. Ale takže ono opravdu to vypadá, že patriarcha Kiril je taky na té straně těch židozednářů nebo zednářů a já nevím, kdo se ovládá ten svět. Já tady mám jednu takovou připomínku. Bylo to v souvislosti s intronizací. Možná, že pravoslavná církev si uvědomuje to nebezpečí, které tady hrozí, totálního rozbití pravoslavné církve. A v této souvislosti patriarcha Antiochijský a všeho východu Johann X. a velká delegace zahraničních politiků přijede do Moskvy u příležitosti 10. výročí intronizace patriarchy moskevského vší Rusy Kirila a chce podpořit Rusko a ruskou pravoslavnou církev ve sporu s rozkolníky. Jestli o tom máte nějaké informace? Já tedy o tom informace tak nemám, tak konkrétní, ale samozřejmě, že to pravoslaví se brání a i Bůh to používá vlastně tyto pravoslavní biskupy, kteří třeba nejsou obrácení, ale kteří ještě zachovávají určité aspoň nějaké morální a věrušné principy. Třeba ten ukrajinský moskevský patriarchátu nebo ukrajinský, který je podřízen Moskvě, i když je samostatný onufry, to je člověk, který se snaží jako žít víru. Také biskup Longin, to na Ukrajině jsou prakticky dva takoví, kteří prostě se tu víru snaží žít a tak i v celém světě v těch pravoslavných církvích je více teda i těch hierarchů lidí, kteří vnímají tady to, o čem mluvíme, tak jako my a proto se snaží bojovat i musí do jisté míry spolupracovat třeba s tím Kirilem, protože Kiril si nemůže otevřeně dovolit povědět, že slouží antikristu. Tak jako i pseudopapež František, on si teď nemůže dovolit povědět, kdo je a komu slouží a proč to dělá. Takže no a ten boj vlastně těch upřímných křesťanů v té pravoslavné církvi je daleko jako větší a má větší šanci na vítězství než v těch katolické církvi, bohužel zatím. No ale ono se tam, pánové, děje i to, že ti kněží, kteří nechtějí připustit vznik té nové ukrajinské pravoslavné církve, tak jsou jim zabavovány fary, oni jsou jim, dokonce jsou vyhazováni z církve úplně. No, oni nechtějí přestoupit. Takže tam je tento nátlak politický. Takže taky se hovoří o tom, Soňa někdy vypátala, jak se Porošenkovi říká, že je to... Ano, Porošenko byl v Davosu a tam měl přezdívku obchodník s Bohem. Takže to bylo na tom mezinárodním fóru ekonomickém, a tak si z něj tam dělali srandu. Ale mě by zajímalo jednu věc. Vy jste na Ukrajině dlouho byli, znáte tamnější lid. Myslíte si, pánové, oba dva, že ti věřící, ti pravoslavní věřící na té Ukrajině,
na něco takového přistoupí, anebo už jsou tak zmanipulovaní těmi médií, že to vítají, že budou mít konečně vlastní ukrajinskou církev. Teď oni musí vědět, že zatím stojí Porošenko. Man. A Porošenko tam má minimální důvěru. Ako treba vědět, že vlastně všechny hlavné mass média jsou v rukách vlády. V podstatě vládnoucí takzvané triedy na Ukrajině. A v průběhu pár týždňů docházeli zmasírovat verejnou mienku a dokázali jich oblbnout slovom Tomos. Do toho času v podstatě nikto nevěděl, co to slovo znamená, no zrazu všetci Ukrajinci to velmi dobře věděli. V podstatě, jako to už povedal i ten patriarcha srbský, že vlastně je to čisto politická akcia. Že na místní úrovni je vlastně Porošenko to používá na, jako PR, vlastně na presadie seba samého. No a použili mass media, nazvali to jeho chodenie s Tomosom po Ukrajine Tomos Tour. Ako, už navštívil různé oblasti a vlastně představuje tento Tomos. Čo se týká jednotlivých veriacích, pozrite se, na západnej Ukrajine je tých veriacích ukrajinské pravoslavné církvy moskovského patriarchátu menej, oveľa menej ako v centrálnej a východnej časti. To znamená, že sústreďuje sa na odobieranie chrámov predovšetkým vlastne v tej západnej časti Ukrajiny. Akým spôsobom k tomu dochádza? Čiastočne tak, ako ste to už spomenuli. Robia to približne takým spôsobom, že starosta obce zvolá dedinskú radu, to znamená dedinčanov, a teraz žiada ich, aby prehlasovali, že kam chcú patriť. Či chcú patriť do novovytvorenej pravoslavnej cirkvi Ukrajiny, alebo chcú byť jednoducho v tom moskovskom patriarcháte. No a prirodzene, ako na západnej Ukrajine, nakoľko z Moskvy a z Ruska urobili najväčších vrahov a lotrov sveta, tak v tých dedinách častokrát tí ľudia prehlasujú. Lenže toto je čisto politická akcia, ktorá je riadená normálne štátnymi úradníkmi. A teraz na základe tohto prehlasovania napríklad zoberú kňaza kyjevského patriarchátu, prídu k chrámu, ktorý patrí k pravoslavnej cirkvi moskovského patriarchátu, rozbijú zámky, ich vymenia alebo zapečatia chrám, keď tak, tak vyženú pravoslavného kňaza a jednoducho ustanovia tam tzv. Pravoslavnú cirkev Ukrajiny, to znamená novostvorenú. Deje sa to už doslova pod dozorom polície na mnohých miestach. Na iných miestach, napríklad ako sa stalo vo Vinnickej oblasti, tam sa už stalo, že skrze práve takých uvedomelých pravoslávnych, ktorí sa začali sťažovať na tieto, by som povedal, protizákonné ťahy štátnych úradníkov, tak polícia vydala verejné vyhlásenie, v ktorých cituje konkrétne zákony Ukrajiny plus konštitúciu, konkrétne paragrafy, a poukazuje na to, že takáto činnosť štátnych úradov je protizákonná a je trestne stíhateľná. Takže už aj tam dochádza k veľkým zmenám a doslova tí, ako na mnohých miestach tí pravoslávni zostávajú paralizovaní. Napríklad zo dňa na deň ich vyhodia vonku. A oni v mráze musia slúžiť pred chrámom. Že na niektorých miestach to urobia nacionalisti, že jednoducho tam prídu, podporia vlastne tých, ktorí sú za prechod do tej novovytvorenej tzv. Cirkvi. A robia to rôznymi spôsobmi, zastrašovaním, skrze tie štátne úrady, skrze pomoc polície, to, že polícia vlastne prikrýva tieto veci. A sú to prirodzene všetko bolestné veci. Niečo podobné sme zažili my sami, keď v podstate biskup ukrajinskej grécko-katolíckej cirkvi dal príkaz kňazovi miestnemu, aby vlastne našim reholným sestrám odobral kláštor. Tento v priebehu krátkeho času natoľko zmanipuloval miestnych veriacich, že kým dovtedy oni prijímali s radosťou sestry, však upratovali ich deti na prvé sväté príjmanie, upratovali naše sestry v ich chráme, tak zrazu zo dňa na deň sa stali
jejich úhlavnými nepriateľkami. No a prakticky prepadli kláštor nie jedenkrát počas noci drsným spôsobom. Naposledy to bolo, keď ich bolo okolo 20, postavili rebríky ku oknám, v maskách, v kuklách, so sekerami vtrhli do klauzúry, sestry povinášali v zime, uprostred zimy na dvor a jednoducho ich vyviezli za medze dediny autom. Pričom jedna z nich utrpela veľmi ťažké zranenie, ako ťažký otras mozgu, mohla zomrieť a len zázrakom Božím nezomrela. To znamená, my na vlastnej koži sme zažili, čo to znamená, ako toto prežiť. A toto už bolo pred niekoľkými rokmi. Dnes sa to stáva vlastne ako žitou, bolestnou skúsenosťou Ukrajinskej pravoslavnej cirkvi Moskovského patriarchátu. Nie je to, povedal by som tak, je to veľmi bolestné, je to zraňujúce, ale záleží jednoducho na tých pravoslavných veriacich. Pokiaľ sa zmobilizujú, budú schopní jednoducho obstáť a mnohé veci môžu ustať. Aj chrámy, aj svoje farnosti. V niektorých dedinách takto chceli ako doslova do písmena vyhnať kňaza, nelegálnym spôsobom previesť farnosť do novovytvorenej cirkvi, ale keďže sa tí pravoslavní zmobilizovali aj spolu s kňazom, tak sa im to nepodarilo. Dokonca išli až tak ďaleko štátne úrady, že vydali zákon, na základe ktorého jednoducho jednotlivé farnosti majú právo, pokiaľ tam bude dvojtretinová väčšina ako členov tej farnosti, prehlasujú za vstup do novovytvorenej cirkvi, tak môžu prejsť. Je to zákon, ktorý v podstate otvára dvere na to, aby kadejakými rejderskými spôsobmi masovo, jednoducho proti zákone, proti vôli tých veriacich prevádzali celé farnosti a tak ďalej. Oni im dokonce slibují levnější plyn, říká se, že mávají tomu sem a slibují levnější plyn. Tak to je vlastně ta předvolební agitka Porošenka. Tak ono mu to asi nebude nic platné, ale tady je daleko horší záležitost. Oni někteří ti bývalí moskevští pravoslavní věřící jsou tak zmanipulovaní, který přešli do té ukrajinské, že adorují Banderu, dostali tou Kyjevskou radou nebo tím jejich parlamentem dostali impuls, protože oni prohlásili zákonem, že bývalí banderovci, kteří přežili, tak jsou veteráni se všemi podstami a všemi platbami. A tady se z nacisty, z krutého člověka, z člověka, jehož lidi prováděli genocidy, třeba Poláků, volinských Čechů a tak dále, tak z toho oni dělají národního hrdinu a dokonce po Kyjevě chodili ty s planoucími pochodími, jako to byly ty nacistické pochody, se svastikou a s banderovskými tím trojzubcem. Pánové, co na toto říkáte, že lidé, kteří by křesťané, a je jedno, jestli jsou to křesťané pravoslavní, nebo katoličtí, nebo protestanští, ale jsou to křesťané, kteří by měli přece mít v úctě lidský život, měli by mít v úctě boží zákony a měli by mít v úctě jedno z hlavních desaterů, bodů desatera nezabiješ, tak oni, tito stejní lidé, teď adorují a vychvalují Banderu. Můžete něco k tomuto říct, pánové? Který z vás si vybere slovo? Tak já bych zkusil to trošku obširněji, aby to bylo objektivně. Když jsme byli na Ukrajině, tak tam mnohokrát jsme slyšeli z jejich úst takovou bolestný výslov mnohostraždálná Ukrajina. To znamená mnohotrpící Ukrajina. A to je pravda, protože oni jsou takový prostí děti, že každý podvede. No a pravda je ten, že skrze ten dědičný hřích v nás je opravdu ložisko zla a lži. A člověk, který nepřijme Krista, není veden třeba těmi kněžími,
k pravdivému pokání a takové pravdivosti k sebekritice, tak se velmi lehce manipuluje a podvede. A tak opravdu ona trpěla, ti Ukrajinci trpěli i od Poláků, i od prostě komunistů z Ruska, i sami sobě dělali trápení. Vždycky někdo podvedl, od zednářů samozřejmě nejvíc, vždycky někdo podvedl, on jak malé děti uvěřil lži a šli a potom se až někdy později otevřeli oči a možná někdy vůbec. Co se týče toho, teďka toho takového podpory toho Bandery a fašismu, to je realita, že to tam je. Jsou to řeckokatolíci, ale teďka už hodně je to runvíra. To znamená, oni už ani nejsou křesťané, ale hodně z nich se tady tyto fašizující Ukrajinci, oni jako vyznávají ty starou pohanskou víru a to je daleko horší. Oni bojí i proti křesťanství a i proti všem takzvaným okupantům Ukrajiny, že Ukrajina je jenom pro Ukrajince. A hlavní vinu tehdy i teď na tom všem, co se tam děje, má opravdu církev, protože tehdy katolická, znovu teďka řekokatolická, že neukázala pravdu lidem, jaká je, a neukázala na východisko z těch takových bolestných situací. Si pamatuju ještě, když začínal ten Majdan, tam byl takový prostý sportovec, on byl teda proruský, ale on přijel na ten Majdan a vysvětloval všem těm Ukrajincům ze západu, že to je hloupost, že Amerika vlastně chce postavit proti Rusku, udělat krvavý převrat a říkal, potom už bude, až si ublížíme, až vy ublížíte východu a oni vám to oplatí a zalije se oči krví, už bude jedno, jestli Janukovič byl dobrý nebo špatný prezident, to už nikdo nebude na to myslet, prostě budou křivdy na jedné a druhé straně a budeme se nenávidět a zabíjet. A přesně to samé se stalo. A viny je ten, kdo to rozpočal. A viny je ten, kdo vlastně neřekl lidem, že toto není boží cesta svobody třeba. Když tu... No a vina byla církve, bohužel nejvíce řeckokatolické, že nenaučila lidi milovat více Krista, než třeba vlastní stát. No a ještě taková perlička, oni nenávidí Rusko, ale to bylo uměle jim to bylo prostě dáno, protože Ukrajinci a Rusi byli k sobě blíž než Slováci a Češi. A takovou nenávist udělat to opravdu bylo uměle Západem udělané, protože oni v Rusku viděli Západ pořád velkého nepřítele a on mocného. A tak potřebovali získat tam prostě na tom území určitou skrze tu etnickou tu nějakou odlišnost, prostě vytvořit území, které může se použít k boji, k nenávisti, napadení. A tak to desetiletími jim, možno povědět, tak nepěkně promývali mozky a velmi je proti těm Rusům jako tak indoktrinovali. Neříkám, že Rusy se neprovinovali proti Ukrajincům, zvlášť komunisti, ale to nebyli Rusy, to byla, možno povědět, ta komunistická junta, která nakonec to byli sami Ukrajinci, které trápili své Ukrajince. A teďka co do toho Bandery, tak byl to syn řeckokatolického kněze. Jeho takovým druhá taková hlavní osoba toho hnutí, jako takovou osvobozeneckou těch banderovců, byl generál Roman Šuchjevič. Já jsem několik hodin mluvil s jeho synem. Ten syn už je starý, možná už aj umřel. Tehdy byl už slepý, skoro velmi starý, hluboce věřící. Mluvili jsme asi 5 hodin, kde on vlastně kritizoval Huzara, kardinála Huzara, že a Kál se říkal, my jsme mu pomohli se stát jakby hlavou církve na Ukrajině a potom jsme zjistili, že je zednář. Tak doslovně pověděl, a že teďka toho litujeme, on nám prakticky chce zničit Ukrajinu i naši církev. A on byl takový upřímný, ten syn toho generála Šuchjeviče, byl dlouho ve vězení za komunismu. Přesto všechno neviděl jednu věc, že láska ke státu nebo k národu nemůže jako být větší než láska k Bohu a jeho přikázáním. A je fakt, že jak Bandera,
tak Šuchijevič, oni začali dělat atentáty, zabíjeli především Poláky, no a polské ty třeba toho velvyslance, byli odsouzen ten Bandera na trest smrti, ale potom využili to, že přišli Němci a oni uviděli v Německu jako vysvobození od ruských okupantů, takzvaně. A vešli do řad německé fašistické armády. Ten generál Šuchijevič, on hned prohlédl, protože asi oni měli naději, že jim nechají svobodný stát Ukrajinu, no a pomohou jim vyhnat Rusy. No ale Němci vůbec neměli zájem, aby Ukrajina byla nějaký svobodný stát, tak hned to jim zničili, jeho zavřeli, jim se podařilo utéct a on utekl do hor, ano, a prakticky už potom bojoval, svoji armádu si vybudoval takovou partizánskou a bojoval jak proti Rusům, tak proti Němcům. A Bandera byl potom v Německu a i potom přesto vlastně na popud hlavně Bandery mnoho mladých Ukrajinců vešlo do SS Haličiny, která společně s banderovcami, to nepopírá už nikdo, udělala takový genocid na Haličině, že opravdu 70 tisíc a více lidí, především Poláci, volničtí Češi, mnoho Čechů zahynulo skrze ně, i také Židé, které oni vyvraždili, a protože měli heslo Ukrajina jenom Ukrajincům. No a problém byl ještě v tom, no oni třeba tam, kde jsme byli v těch Pidhírkách, tam 10 kilometrů od nás v lese byly dvě vesnice, jedna z nich se jmenovala Huta Peňácká, to byla polská vesnice, tak já jsem tam často chodil na procházku, a se modlit, tak oni byli úplně vypáleni, prostě v jednoho noci přijela ta SS Haličina a nahnala všechny ty děti, lidi, všechny prostě ženy, muže, děti do kostela dřevěného a spálila jednu vesnici druhou. No a to bylo samozřejmě, potom reakce Poláků byla podobná a už se to řezalo z jedné i z druhé strany, byly prostě zločiny. I kdo byl větší, kdo byl menší, kdo začal první, zřejmě to začali ty banderovci a SS Haličina, bohužel. A právě tam na tom místě, kde my jsme byli, tam i ta SS Haličina byla rozbita prostě letadly i dělostřelectvem Ruska a potom oni utekli. No a s těmi banderovcami to bylo bolestné, víte, to byli mladí chlapci, kteří měli dobrý úmysl, to nebyli zlí lidé. Já bych se chtěl jich zastat, oni opravdu chtěli dobro pro Ukrajinu, ale nikdo jim nepověděl správný prostě postup. Kněží a katolická církev bohužel v té chvíli i metropolit Šeptický, který jinak byl šlechetný člověk a takový snažil se být boží, tak neuviděl tady toto. Podobně i neuviděl něco, měl tam s okultismem, tam byl takový jeden falešný mystik a toho také nějak kryl, možná i to byla daň za to. No a pak baziliánský náš řeholní biskup Chomišin z Ivano-Frankivska, tak on napsal o pravém vlastenectví, o pravém, že ono je založené na víře v Krista a na božích principech, protože když třeba pán Ježíš přišel do Izraele, tak Izrael byl okupován Římany. A on tady toto neřešil. On řešil hlavní problém, že člověk je okupován démony a hříchem, že jsme od roky hříchu. On přišel vysvobodit každého z nás od hříchu a démonů. Skrze ví, a proto za to zemřel a stal z mrtvých a každý, kdo v něj uvěří, stává se svobodným tady od toho. A to měli ukázat vlastně i ta církevní hierarchia těm Ukrajincům. No když jsou tu Rusové nebo Němci, my nemůžeme s komunisty ani s Němcama, musíme dělat pokání. Musíme dělat pokání a Bůh vysvobodí náš národ a nemůžeme vzít granát a zabít, zastřelit prostě. No a hlavně tam bylo také třeba hodně svědectví bylo, že v noci přijdou banderovci do vesnice a řeknou dej krávu do nějakého hospodáře. Nedá krávu, tak ho zastřelí, protože nespolupracuje. A když dá krávu, tak ráno přijdou Němci nebo Rusi a řeknou, jak to, že si dal krávu banderovcům a zastřelí ho. Takže oni neměli, i ti prostě lidé byli z toho někdy zoufali. A ty mladí chlapci také buď budou zabíjet jako do řad německé armády nebo ruské, anebo budou banderovci v partizáni.
a věděli, že musí zahynout, no, že oni nemohou porazit Rusko nebo Německo. No a potom už buď se vzdají a je zabijí, anebo budou oni zabíjet. No tak takové byli to věřící chlapci, a který vlastně vinou církve se dostali do situace, že se dopustili zločinu a že neměli východisko. No proto taková mnohostraždálna Ukrajina, a není to tak jednoznačné, ale když to tak globálně potom vezmeme, opravdu této hnutí Bandery a bylo, to bylo fašistické a musíme ho odsoudit a nebylo správné. To nebyla cesta, kterou jako Bůh chtěl pro Ukrajinu. A třeba vemte si, nejvíce nakonec Ukrajině pomohlo Rusko, protože Ukrajina nikdy nebyla samostatná. To nebyl stát Ukrajina. To bylo, no a byli buď pod Uherskem, Austro-Uhorštinou, no, Rakouskem, anebo byli pod Polskem. A teďka přišlo Rusko, zabralo to od Polska, od Maďarska, od Uherska, no a vytvořilo samostatný jakby stát, republiku, no a potom bez výstřelu, bez ničeho, zadarmo pustilo ji jako po pádu komunismu, a je tu Ukrajina, která prostě je samostatná, i oni to nevidí, jaké dobro třeba dostali. A kdyby se nesnažili tam zabíjet, střílet a prostě normálně tak, jak pán Ježíš učil i ty Židy, ten jevrej, svůj národ učil prostě se sklonit pod okupanty, dokud neodejdou, to oni jsou pro naše hříchy. Především pro okultismus a magii a věštění. Tak a dělali by pokání, tak by se Bůh postaral bez jediného vystřelu, tak jak teďka Ukrajina má svůj stát. Jenže znovu nedělali pokání, a co se stalo? Uvěřili lži a teď jsou okupováni vlastně tady těmi nadnárodními silami, kteří z nich udělali poligon a je úplně zničili, ukradli jim všechno, co mohou, a lidi ještě použijí jako nástroj, aby se vyvraždili a napadli Rusko. No tak to je, oni jsou milí hry, to já jich mám strašně rád. A je každý podvádí, on jak děti jim věří. To je takový typický úkaz manipulace. Konec konců u nás to známe taky. Také je zde vytvářen nepřítel Rusko. To je, v tomto máme společného nepřítele, uměle vytvořeného s Ukrajinou. Já bych se děkuju za tu vložku o banderovcích, protože to bylo moc pěkný. Ano, a hodně to vysvětluje. Ale teď bych se rád vrátil k té církvi. Pánové, co říkáte tomu, že těch 13 představených klášterů z Atosu, atoských tak, starců. Ano, atos, tak se to nazvalo, atoští starci, takže zásadně odmítli konání toho patriarchy Bartoloměje a Konstantinopolského, a tvrdí, že to, co se děje, to rozkolničení, tak že to, oni to, že to zásadně odmítají. Ano. Tak jak se nadíváte na tento postoj těch představitelů, těch klášterů z Atosu? Tak je to velmi důležité, protože pro celý pravoslavný svět hora Atos je posvětnou horou. Je to jisté také duchovné centrum pro pravoslavných na celém světě. A je tam v podstatě taky takzvaný posvětný kynot, a je to 20 kláštorov. A z těchto právě 20 kláštorov, keď Bartolomej ich požiadal, aby poslali představitelů Atosu na intronizáciu Epifánia do Kieva na toho 3. februára do chrámu soboru Presvetej Sofie, tak 13 sa vyslovilo proti a 7 za. Tým pádom vlastne prehlasovali a Atos povedal jasné nie. My tam nepôjdeme. Ako tento hlas Atosu je, myslím, nesmierne dôležitý pre všetkých veriacich. Pretože vlastne na slovo týto atoských starcov alebo mníchov vlastne pravoslávni dajú. Že častokrát môžu aj neveriť svojim kňazom, biskupom, ale práve na týchto atolských starcov dajú. A je to ďalším takým potvrdením aj pre to, aby v podstate
celá táto politická akcia, politicko-ideologická akcia, ktorým je vytvorenie novej cirkevnej štruktúry na Ukrajine, v podstate, aby sa rozpadla. Aby nepriniesla to ovocie negatívne, ktoré práve tí, ktorí to zorganizovali, chceli. Tak asi v krátkosti asi tak. Pánové, ještě další otázka. Nedávno, minulý týden, papež František opět kázal o přijímání těch uprchlíků nešťastných a dokonce tam říkal, že by se měli rozmístit je do vesnic, do obydlí a tak dále. A přitom jsou to většinou, a je to jedno, jestli jsou z Blízkého východu nebo z Afriky, jsou to většinou muslimové a o tom, jak se chovají muslimové, co vyznávají za hodnoty a jaký je vlastně Korán, víme. Tak co říkáte na toto neustálé konání Bergoglia, kterému bohužel ale hodně katolíků i tady u nás v České republice pořád věří? A říkají, ono to nemůže být tak špatný, když nabádá i svatý otec z Vatikánu, aby jsme to tak dělali. No, já bych tomu pověděl takovou věc zajímavou, že nedávno velká lože Francie, El Oriente, ocenila Františka prostě jak svojí cenou, prostě on totiž František vyhlásil univerzální bratrství a za toho prostě odměnili zednáři a tam přímo citují v tom, že papežova slova ukazují, jak vzdálená je současná církev obsahu encykliky Humanum Genus, to byla encyklika z roku 1884, která je posledním velkým odsouzením zednářství. No a prakticky tam dále píše ty zednáři v tom Velkém Orientu, cesta, kterou tehdy náboženský fundamentalismus odsoudil, je dnes cestou, kterou společně listu navrhuje nejvyšší velekněz nebo velmistr katolické církve a celosvětové svobodné zednářství. Takže prý není na světě svobodného zednáře, který by se nepřipojil k současnému papeži v jeho touze po univerzálním heterogenním bratrství v politice, kultuře a náboženství. To jako ukazuje jasně, kdo je František, jakého má ducha, s kým je v jednotě, jaké zájmy prosazuje. No a každý zdravý, myslí si člověk, ví, jak to je s těmi uprchlíky, že to je úplně uměle vytvořené a že to je prakticky spíš armáda, bojová armáda islámu a za účelem prostě zlikvidovat Evropu. No a František dobře ví, jaká je realita, kdo jsou, proč to je a plně jako spolupracuje se světovými zednáři tady na tomto plánu. No tak taková to, co jako já se vlastně dívím i katolíkům, když už vidí tyto reality, že normálně prosazuje homosexualitu i v církvi, že prosazuje genderní ideologii, že prosazuje prakticky mlčí juvenální justici a ji prosazuje nepřímo. A že po tady tuto islamizaci prosazují, jako by prostě měli ještě islám byl na tom lépe jak křesťanství, že mají prostě stejného Boha, možná lepšího. A že vlastně mu teďka zednáři mu tleskají a mu říkají, že to je naše duše, to je naše slova, to je on úplně dýchat tím, čím my. Tak, a to je už úplně očividné. Tak je zvláštní, že i přesto vlastně katolíci jsou slepí a nevidí. Že kam, jak už je to prostě ta zaslepenost tak hluboko, že už nejsou schopni slyšet pravdu. Já jsem se chtěla zeptat, jak se Bergoglio dívá na situaci na Ukrajině ohledně vzniku nové církve, jestli se k tomu nějak vyjádřil. My se můžeme domnívat, že to bude zřejmě asi chválit, ale víte o tom něco, jak se vyjádřil? Nebo? Já akorát vím, že už v řadách hierarchie řecko-katolické církve na Ukrajině je, připojme se k ním, ať je jedna. No a
Samozřejmě, aby se to tak nějak zaratušovalo, tak hlava řecko-katolické církve Ševčuk řekl, tak my se klidně připojíme, vy se František a ten Bartolomej domluví. Takže to je, oni, takže tím vlastně naznačili všechno, oni nemají problém se domluvit, oni žádné pravdy ani principy neuznávají, takže to je jenom otázka času, kdy vlastně vlastně to, co bylo v tom Štrasburském memorandu, oni jsou řecko-katolici, buď budou muset přejít v katolickou, římskokatolickou, anebo pravoslavnou církev a jako takový chcou zlikvidovat. A ti lidi jsou k tomu už pomalenku vedení. Pánové, já tady mám takovou, takovou záležitost. Když byl v České republice na návštěvě předešlý papež Benedikt XVI., Ratzinger, občanským jménem, tak prohlásil o Čechách, o Češích, o lidech v Česku, o Češích, že jsou nejvíce ateistickým národem v Evropě. A já se ptám, jak mohou lidé věřit církvi, ať už pravoslavné, ať už řecko-katolické, římsko-katolické, když slyšíme slova od vás, taková, jaká slyšíme. Jak jim mohou věřit těm prelátům? Vždyť oni v podstatě ty lidi obelhávají. Oni sami nežijí, podívejme se na Halíka, on je katolický kněz a přitom je buddhista a možná, že Mohamedán, tak to je všechno takový obojetník. Jak by měli ti lidé věřit? To by mě zajímalo od vás. Já vím a všude to říkám, když se bavím s lidmi, kteří pochybují o víře a přitom jsou věřící, tak já říkám, že znám patriarchát byzantský, kteří žijí opravdu podle slova Božího a žijí v pravdě. Ale popravdě řečeno, pánové, jak to tak koukám a vidím, tak vy jste jediný. A jestliže jste jediný, tak o to větší čest je, že tady vystupujete, ale ta má otázka zní, co byste poradili těm lidem, kteří říkají, jak máme věřit, když nám lžou zprava zleva. Já si myslím, že nejsme jediní, že i v katolické církvi je možná ne mnoho, ale jsou kněží, možná i někteří z biskupů, kteří jako vnitřně nesouhlasí tady s tím, s tou ideologií, jaká teďka vešla, s tím duchem antikrista v církev a chtěli by žít tak, jak evangelium chce, jak pán Ježíš chtěl, abychom žili, následovat ho, ale k tomu, aby člověk mohl opravdu žít evangelium, musí mít společenství, musí mít zázemí, musí mít podmínky, protože opravdu v nás je síla hříchu, zla a samotnému proti tomu bojovat se nedá. No oni nemají ty podmínky, tak oni tak jsou jakoby takový rukojmí té situace a oni touží. Takže my věříme, že Bůh tyto lidi může vzkřísit. A chtěl bych jim povědět těm lidem, možná se pohoršují nad preláty a knížími. To je špatně, že to dělají, protože pán Ježíš neřekl, věřte prelátům, kněžím, ale uvěřte ve mě a dostanete odpuštění hříchu. My máme věřit Kristu, máme začít od sebe. A když každý začne od sebe, tak celá církev potom bude svatá takovou, jak má být. No i ty kněži potom zůstanou sami, když ti lidé budou žít jako pro Krista, tak jak Kristus si přeje, no a potom budou donuceni se také obrátit a činit pokání. Máte pravdu, protože jeden z těch katolíků, kterého si sám osobně velice vážím i pro jeho statečnost, tak je monsignor Piňa. Ale ten je slyšet a dělá velice záslužnou věc. Pro toho taky obvinili trestním oznámením a tak dále. Ale těch katolických kněží, kteří by, a já věřím stejně jako vy, že tady jsou,
ale oni jsou málo slyšet, řekl bych. Oni ani nemohou být slyšet, protože jsou vystaveni, umlčováni. Jsou umlčováni a jde jim o život i ve vatikánské sektě. Tam je arcibiskup, který se musí skrývat, protože to byl právě on, který poukázal na pedofilii v Německu a o které věděl František a přesto to kryl. A vy víte, pánové, to jméno mě teď vypadlo toho... Kardinál Vigano. Vigano, ano. No, pokud dovolíte, já bych vám odpovedal alebo doplnil to, co už hovoril biskup Metoděj ohledom toho, že ako mají ty ľudia uveriť, keď vidia zradu z jednej strany, z druhej strany. Tu pravdu možno nájsť, keď človek bude úprimne čítať Bibliu. Bibliu dnes si môže zabezpečiť ktorýkoľvek Čech, Moravan, Slezan, Slovák, ktokoľvek. Pokiaľ človek úprimne hľadá, a ja verím, že v českom národe je takých ľudí veľmi veľa, môže si zabezpečiť Bibliu a môže ju začať čítať. Môžem začať doslova volať k Bohu a volať úprimným hlasom a povedať mu: Bože, o tebe tvrdia, že si trojediným Bohom, ktorý stvoril nebo a zem, že si Bohom, ktorý si prišiel na svet a na kríži si zaplatil za naše hriechy, ktorý si vstal na tretí deň z mŕtvych a prídeš druhýkrát na túto zem súdiť živých aj mŕtvych. Keď si, daj sa mi spoznať. Nedávno som hovoril s jedným mužom zo susednej dediny a tak mi úprimne hovoril, že ja už neverím nikomu, žiadnej cirkvi a tak jedno s druhým. Presne toto, čo ste vy povedali. A mu vravím, viete, vlastne muži boli obdarovaní zvláštnym darom, že bez toho, že by som, Bože chráň, chcel nejakým spôsobom ako ho podceniť ženy, že nie, ale hovoril som s mužom, tak som išiel na neho pomusky. Že jednoducho chlap si to vždycky rozmyslí, premyslí, jedno s druhým prežuje, analyzuje, urobí potom syntézu a jednoducho má jasný záver. Tak som mu povedal, pozrite sa, čo vám bráni v tom, aby ste si zobrali Bibliu, čítali ju a potom volali k Bohu a povedali mu: Páne, zjav sa mi, daj sa mi poznať. Vravia, že si živý Boh. Pokiaľ si živý, daj sa mi poznať. Dnes tieto slová hovorím celému českému národu. Volajte k Bohu. Vezmite do rúk Bibliu. A volajte k nemu a volajte z úprimného srdca a povedzte mu: daj sa mi poznať. Už som bol dosť pohoršený cirkevníkmi. Či z jednej, či z druhej strany. Či to boli katolíci, či pravoslavní, či protestanti, nech by to bol ktokoľvek. Áno, zo všetkých strán bolo pohoršenie. No je tu jedno. Ježiš je nemenný. Jeho slovo je nemenné. On je ten istý včera, dnes i na veky. Jeho slovo sa nezmenilo. I keď ho ľudia v priebehu 2000 rokov chceli zmeniť, ako sa im len zachcelo. No jeho slovo sa nezmenilo. Jeho prisľúbenia sa nezmenili. Jeho moc sa nezmenila. Sila jeho evanjelia sa nezmenila. My sami sme boli svedkami toho, ako Ježiš uzdravoval ľudí presne takým istým spôsobom, ako pred 2000 rokmi. Uzdravoval chorých, vyháňal démonov a kriesil mŕtvych. Ale my sme toho svedkami, že presne to isté robí i dnes. My sme svedkami, že ten Boh, o ktorom sa píše v Svetom písme, ktorého završením je nový zákon, evangelion, dobrá zvesť, ktorá je platná a bude platná na veky a ktorá svedčí o Bohu Otcovi, Bohu Synovi a Bohu Duchu Svetom, tak táto zvesť má sílu vzkriesiť z mŕtvych český národ. Môžu o ňom hovoriť, že je ateistický. Pokiaľ človek má úprimné srdce a začne volať k Bohu, vezme si do rúk Bibliu a bude sa modliť, spozná, že Boh je živý. V Biblii je viac ako 6000 prorockých veršov.
Viac ako 3000 z nich sa už splnilo do bodky a do písmena. V žiadnom inom spise, takzvanom nábožnom, ale ja ich nenazývam nábožné, pretože to sú nie nábožné spisy, ale heretické, či sú to spisy moslimov, či hinduistov, či buddhistov, nič podobné nenájdete. Biblia je pravda, to je cesta života. V ňom je uchovaný život a to život večný. Kto má Krista, má večný život. Kto nemá Krista, nemá večný život. Len po jednom túžim, aby celý český národ spoznal Krista. Pretože bez Krista nie je budúcnosti pre český národ. Poviem to veľmi jednoduchým spôsobom. Odstráňte Krista, musíte odstrániť všetky duchovné, morálne princípy spojené s Kristom. Čo vám zostane? Česko nemá potom minulosť. Však vedia tie chrámy, inštitúcie, Karol IV. A mnohí iní, svätci, to všetko je spojené s Kristom. Bez neho by Česko nemalo slávnu minulosť. A nech by to bol akokoľvek zarytý ateista v Čechách, musí kapitulovať a povedať, tak je, bez Krista a bez kresťanstva Česko by nemalo túto slávnu minulosť, ktorú má. A tak jedinou mojou výzvou je, volajte k Bohu a povedzte mu z úprimného srdca, daj sa mi poznať. Čítajte Bibliu a volajte z celého srdca. A Boh sa dá poznať, pretože on je živý. Ja som ho tiež takou cestou spoznal. Bol som neznáboh, bezbožník, ateista, jeden z mnohých, ale už v 11 rokoch sa ma Boh dotkol. A vďaka Bohu, že ma k sebe pritiahol a priviedol. A dal mi spoznať, že to, čo je napísané v Biblii, je pravda. Biblia je historická kniha. Biblia je kniha o konkrétnych geografických miestach, o konkrétnych ľuďoch histórie, o konkrétnych historických situáciách. A na prvom mieste je to svedectvo o príchode Božieho Syna Ježiša Krista, ktorý za nás zomrel na kríži, aby nás oslobodil z hriechu, z klamstva a z večného prekliatia. Pane biskupe, děkuji za krásné slova na závěr první hodiny. Já taky. A vám, vážení přátelé, po přestávce ve 4:15, kdy se opět uslyšíme s panem biskupem Metodějem a panem biskupem Timotejem, tak můžete volat do studia na telefon 731 720 756 nebo psát SMSky. My si teď pustíme trochu krásného zpěvu Řádových sester a pánové, ve 8:45 budeme pokračovat. Plus minus, se budu těšit opět na slyšenou, ano? Ano. Vážení přátelé, jsme tady zpátky. Já volám biskupy Timoteje a Metodě, slyšíme se? Ano, počujeme se. Ano, slyšíme se. Výborně. Takže pánové, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Než dáme prostor dotazům našich posluchačů, tak já bych přeci jenom se rád ještě zmínil o jedné věci. Vy jste hovořili, pánové, o tom, že i římskokatoličtí kněží jsou někteří správní, stateční. A já bych rád vzpomenul na jednoho z nich, na monsignora Piťhu, který měl nádherné kázání ve svatovícké katedrále proti Istanbulské úmluvě. A podívejte se, co se stalo. Vysloveně hon se na něj strhl od našich LGBT komunit, od těch feministických lobby a tak dále. Moje otázka na vás, na oba zní, je potřeba ohromná lidská statečnost, aby mohli i katoličtí kněží hlásat Boží pravdu. Myslíte si, že jich bude přibývat, anebo že jich bude ubývat, že bude více těch, kteří budou raději potichu a budou plout s proudem? No, já bych na to odpověděl
z osobní zkušenosti. Náš otec patriarch, on velmi jako prožívá tuto bolest v církvi a prosil Boha, modlil se v slzách i prosil, aby dal východisko. A Bůh mu dal takovou zvláštní modlitbu, prorockou modlitbu, my to říkáme po vzoru proroka Ezechiela, který měl vzkřísit mrtvé kosti v dolině mrtvých kostí, který, ty mrtvé kosti, to byl ten izraelský národ, teďka to je vlastně ten křesťanský, především katolický národ, že ty kosti jsou přesuché byly. A Bůh se ptal toho proroka, můžou ožít? A on řekl panovníku, hospodine, ty to víš, že mohou, tvoji moci mohou. On potom řekl, prorokuj, synu člověka, prorokuj. No on prorokoval a ty kosti, tam jsou etapy takové, nakonec se z ní byla Boží armáda. A my tu modlitbu natrvá asi takových 50 minut, se i každý den modlíme s vírou za Česko, Moravu, Slovensko a proto máme velikou víru a víme jistě, že ty mrtvé kosti budou vzkříšeny a bude to velká armáda, takže nejenom laici, ale i kněží se stanou horlivými následovníky Pana Ježíše Krista, tak jak bylo mnoho svědců za celou tu historii církve, tak i oni se stanou i svědci, mučedníky. Takže my se na to těšíme a víme o tom, že se to stane. Tak pánové, mám tady první SMSku. Dobrý večer do studia. Zdravím pány biskupy a chtěl bych poukázat na jeden dokument francouzské televize, který byl vysílaný na ČT2 a bude v archivu od zítřka. Už jenom 3 dny. Tento dokument je i na Ulošto a jmenuje se Katolická církev tíživé mlčení. Takže se ukazuje, že páni biskupové jste na vlnách svobodného rádia, kde šíříte pravdu. A jsem za vás, ale i za svobodné rádio moc rád, že mám možnost se dovídat věci, které mě nutí o tom přemýšlet. Ale hlavně bych to chtěl adresovat i možná věřícím lidem, kteří poslouchají a ještě možná tolik neprokoukli. Dále bych doporučil film Voliň, též na Ulošto. Sám osobně jsem některé věci z tohoto filmu si musel zakrýt oči, takže se mi z toho dělalo zle. A nemohl jsem uvěřit, co se dříve dělo. Zdraví kamionák Václav z Anglie. Tak, pánové, to nebyl žádný dotaz, jenom taková připomínka. Tady o té Volyni, pane biskupe Metoději, vy jste se zmínil už o tom, že ti banderovci tam v té Volyni vraždili 1000 Čechů. Já bych k tomu dodal ještě, že nejenom banderovci, ale i hitlerovci, Němci, dneska jsou to naši přátelé a otáčí se dějepis a dějiny. Já jsem tady měl knížku české, teda volínské Lidice, obec Malín, kterou brutálně Němci také vypálili. Takže tam se podepisovali na těch lidech na celé Ukrajině nejenom banderovci, ale i Němci. To určitě vzpomeňme Babí horu. No, ano. Tak vy jste chtěl něco říct? Já jsem vám skočila do řeči, se omlouvám. Ne, myslím, že všechno bylo tak víceméně pověděné a to, že tam byly strašné zločiny právě a znovu východisko je, aby dělali i Poláci, i Ukrajinci pokání, vrátili se ke Kristu, odpustili si, to je to nejúžasnější na křesťanství a co Pán Ježíš přišel nám povědět, že nám dává opravdu moc si odpustit. I vrazi si mohou odpustit vzájemně, že třeba ten mu rodiče zabil, ten děti a přesto, když uvěří v Krista, když přijmou jeho lásku, tak si uvidí ty svoje vlastní hříchy, tak jsou si schopni, Bůh jim dává moc odpustit si. No a toto neudělala církev, neuzdravila ty lidské srdce na polské straně, na ukrajinské, na ruské a byla povinna to udělat. Kdyby byli pravdiví křesťané, tak žádná Majdan není, žádná teďka vojna na Donbase není, ani žádní banderovci by nebyli, ani Voliň by nebyla. A problém je, že pořád vlastně člověk hledá nějaké východisko v nějakých lidských ideologiích, v lidských prostě nějakých těch a je podveden člověk. Místo toho, aby našel prostě východisko v pravdě, kterou je Kristus. Odpuštění, lásce, spáse. Ano, to je pravda.
Je pravda, no. Tady mám dotaz. Bible je proti homosexuálům. Jak je tedy možné, že oni chtějí svoje kostely, protože se po nich v těch obyčejných zle kouká a jsou přitom věřící? Ptá se Vladimír Jirásek z Pardubic. Tak v podstatě lidi, kteří prepadli homosexualitě a jsou aktivními homosexuálmi, v nich jejich skutkami byla zabitá Boží milost. Boh jich stále volá k pokání. Boží slovo velmi jasně hovorí o homosexualitě, že je to ohavnost před Bohem. A je to zjavné. Je to proti přirozenosti, proti lidské identitě. Neexistuje tzv. Nový gender, který se volá homosexualita. Neexistuje tzv. Jiná orientácia. Nie. To jsou všetko len sexuálne zvrátenosti. Ako je možné, že na dnešný deň si žiadajú svoje chrámy? No, žiadajú si svoje chrámy, ktoré by boli spojené s tou ich vlastne zvrátenou orgiou a vyznávaním ich božstva, ktorým je zvrátený sex. Že jednoducho to už neboli by chrámy, ale synagógy satanové. Že jednoducho také chrámy by nemali nic spoločné s evanjelium Ježíša Krista. Áno, na dnešný deň je veľké množstvo teológov, kňazov, biskupov, kardinálov, ktorí prekrúcajú Božie slovo. Pretože bohužiaľ sami prepadli tomuto ťažkému hriechu. A jednoducho prekrúcajú ho na všetky lady, len aby dokázali, že Boh nemá nič proti homosexualite. Je to lož. To, čo sa stalo v Sodome a Gomore, je jasným svedectvom. Archeologické vykopávky dodnes svedčia o tom, že Sodoma a Gomora skutočne boli spálené ohňom z neba. Nachádzajú sa tam pri vykopávkach doslova také 4-5 cm guľky z čistej síry. Síru v takej koncentrácii sa dokonca nie je možné nájsť ani pri vulkanických ako prameňoch alebo pri miestach vulkanickej činnosti. Že jednoducho, keď padali ten oheň zo síry doslova do písmena na zem, tak sa tavili kamene. Jednoducho, toto je Boží pohľad, pohľad Boha na homosexualitu. Ak dneska niekto tvrdí, že kresťanstvo a homosexualitu je možné spojiť, je zvrchovaný klamár. Dobře, tak a teď tady máme SMS-ku od paní Ludmily z Prahy. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat otců biskupů, zda piercing a tetování mohou uškodit duši člověka. Děkuji za odpověď. Takže prosím. Tak samozřejmě, že mohou. Lidé, no většina lidí, nevím, zřejmě to dělá z neznalosti, a protože je to taková moda, ale přece jenom kořen toho je v pohanských rituálech a je to spojené s magií a s nečistotou, zvlášť u žen. A proto Bůh zakázal, v Bibli zakázal jak tetování, tak zakázal ten piercing. A nedoporučujeme to nikomu, a pokud má to někdo, tak ho prosím, aby to sundala. Poprosil Pana Ježíše o odpuštění a vysvobození od té spoutanosti, od toho démona, který za tím je. No takový je pohled křesťanské víry, živé křesťanské víry. No. Naše tělo je svaté, je chrámem svatého ducha, není dobrého tak jakby znetvořovat. Kromě toho, to je spojené i se zdravotními problémy a není důvod doplňovat dílo, které Bůh učinil, tak proč bychom měli ho počmárat nebo propíchnout. A ještě to propíchování či uší či čehokoliv jiného bylo spojené s otroctvím ke konkrétnímu démonu. Takže ty děvčata nebo chlapci to neví, ale pokud si dají propíchnout cokoliv i na neslušných místech, tak vlastně se otevírají otroctví konkrétního ducha, který potom spoutá tu duši a trápí. Tak. Takže to platí i pro náušnice třeba? Tak samozřejmě kdysi kořen byl také v pohanství a Bible byla proti těm náušnicím. Teďka my to netvrdíme tak, že musíte
abyste neměli hřích, ale doporučujeme. Říkáme každému děvčatí, že Panna Maria náušnice nenosila a není třeba, no, že raději nenosit. No, ale ne, děláme to tak radikálně, protože mnoho je věcí daleko důležitějších a kdybychom začali od toho, tak potom by ty lidé, napřed se lidé musí obrátit a potom to pochopí. Když si zamilují Krista, tak dostanou sílu se zříct i takových drobnějších věcí. Ale piercing ten je taky už takový přímo až takový trošku satanský, no, a nečistý. Ano. Děkujeme. Děkujeme, opravdu děkujeme, protože já neuznávám piercingy a tetování, taky já se říkám vždycky, že tělo je krásné od přírody, od Boha a nemělo by se hyzdit různými hieroglyfy a těmi tetovacími nesmysly a šílenstvím. Tak já se na to dívám, jako je to orgán, který se poškozuje a bohužel tam je i alergie, tak povídej. Dobrý večer. Nedávno jsem četla knihu Skryté evangelium. Píše se tam mimo jiné, že Ježíš, když se modlil, oslovoval Boha aramejsky Aláha. Znamená to jednota všeho. Arabsky to je Aláh. Není to tedy stejný Bůh? Jen každé náboženství si to jinak pojmenovalo a pokazilo. Děkuji, Eva Stišňová. Tak co na to říkáte? Já myslím, že Timotej to pěkně vysvětlí, ale on neoslovoval Aláha, ale oslovoval otce Ava, co znamená Abba, od tatínku, tatínečku, otče. Takže ne a Aláha, ale Ava, Abba, otče. Aha, takže to je vlastně, on říkal otci tatínku. A možno k té druhé části, jako na toho, co byla ta SMS-ka, tak si len porovnajte jediného pravého Boha, kterého vyznávají křesťania, Aláha. Aláh v Koráne hovorí moslimom, nie ste to vy, ktorí vraždíte, či tam kresťanov, židov, alebo neveriacich ľudí, ale som to ja, hovorí o sebe Aláh. To znamená, že Boh Koránu je vrah. Boh Biblie vydal svoj život za nás, aby my sme žili. A hovorí, milujte svojich nepriateľov, odpúšťajte im a žehnajte im. Myslím, že ten rozdiel je tak kardinálny, tak jasný, že nikto nemôže povedať, ich je ten istý. Ano, děkujeme. Máme tady další SMS-ku. Dobrý večer vám oběma ve studiu a tady zdravím velmi vzácné hosty, pány biskupy Metoděje a Timoteje. Velice pěkné a poučné vyprávění. Za to vám všem moc děkuji a budu velmi rád, až se s vámi opět setkám na srazu Svobodného rádia. S pozdravem a přáním hezkého večera vám všem přeje Leoš Budský. Děkujeme, Leoši. Tak to bylo jenom v podstatě poděkování vám. Tak a máme tady ještě další SMS-ku. To je slovensky, tak pokusím se. Chcel by som sa otcov biskupov spýtať, či by nám mohli opísať, ako pôsobí starý človek v nás a následky dedičného hriechu a ako sa dá bojovať proti tomu. Poslucháč zo Slovenska. Zdravíme na Slovensko. Tak já to pokusím se vysvětlit. Člověk si napřed musí obrátit ke Kristu, aby se stal spaseným, aby mu byly odpuštěny hříchy. Musí si přiznat hříchy a poprosit Pane Ježíš o odpuštění. Potom je cesta svatosti, kde vlastně musíme bojovat s tím starým člověkem. Podstata evangelia spočívá v tom, že Pán Ježíš nám přišel povědět, že v nás je hřích, zlo a lež. To první, co člověk musí přijmout. Pokud to nepřijímá, tak je jednak slepý a zapírá si nos mezi očima,
když nevidí to, ten hřích v nás, závist, žárlivost, konkurenčnost, nenávist, pomstu, sebelásku, sebelítost. Prostě tak to nebylo. Bůh nás stvořil bez toho, ale my jsme to udělal Adam hříchem, že to se v nás nějak do nás dostalo skrze ten hřích. A teďka Bůh nám první ukazuje, že toto je v člověku. A proto potřebujeme spasení, vysvobození, odpuštění hříchů, které jsou následky tady toho zla v nás, a také vysvobození tady z toho zla v nás, toho dědičného hříchu. Proto všechny jiné cesty, jako oni tvrdí, buddhismus, hinduismus, islám, nemohou spasit člověka. Jenom jedna cesta, kterou je Kristus. Protože já se nedívím těm prelátům církevním, že si myslí, že různé cesty vedou k Bohu a neuznávají Krista jak jedinou cestu spásy. Protože oni nevěří, že v nás je zlo, tak jsou slepí. Nevěří Kristu a nevěří realitě ani sobě. A pokud v nás je tady toto zlo, tak potřebujeme vykoupení. No a potom druhá věc je, že musím s tím počítat, že ve mně je lež, která má sílu v té sebelásce, píše. A potřebuji poprvé se modlit k Bohu, abych dostal světlo a viděl sobě ty špatné hnutí, a potom potřebuji společenství. To je takový, jakby v nás je virus, jak je počítač, a on je zavirovaný a nepracuje. No tak potřebuje antivirus. A antivirus je tehdy nějaký třeba, já nevím, Avast nebo Asset, tak potřebujeme. A ten antivirus spočívá v tom, že když jsme ve společenství a jsme, opravdu toužíme po pravdě a po Kristu, tak v tom společenství najednou vidíme svoje chyby, svoje, kde se mýlíme. Bratři mi ukážou vlastně, kde se mýlím, co dělám zle, a pokud já jsem pokorně, tak to přijímám, to bolí ta pravda o mně, že jsem něčím špatný. A tu bolest třeba vydržet statečně, jak muž, přijmout to a změnit to. A tak modlitba společenství mi pomáhá se vysvobodat z těch lží, které neustále na mě působí. Kdyby vlastně toto se učilo křesťany, tak znovu nepodlehnou té lži, aby šli zabíjet jedni druhý, jak tam na Ukrajině, na Majdán, nebo šli tam na to a to. Prostě kdyby jim církev toto ukázala, že tu je kořen zla v každém z nás, a třeba modlitbou a pokáním a společenstvím s tím bojovat, no tak by byl ráj na zemi. No a to je ta revoluce Pana Ježíše, že on nám dal lék tady na to zlo v nás. A znovu, popírat to zlo, že je v nás, tak to je největší sebeklam a největší hloupost. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Telefonu Jitka. Moc vás zdravím, jsem šťastná, že zase tam máte pány biskupy, který ráda poslouchám, a už taky proto, protože jsem věřící, opravdu jako Krista cítím v sobě, mám různý zážitky, ale chtěla jsem se pánu biskupu zeptat, co třeba takový lidi, kteří mají vychovaný nádherný děcko, třeba 13-letý, a přijde pedofil, znásilní ho a zabije. Co byste takovým lidem poradili? Já myslím, že a sebe možná v Boha přestali věřit. Děkuji vám moc krát. Také děkujeme a paní biskupe se co vyjádří. Tak, dobře. Mějte se, nashledanou. Tak, pánové. Otázka, která byla položena, je určitě těžká. Že každý otec alebo matka, který by stál pred touto takmer neriešiteľnou otázkou. Syn, ktorý bol znásilnený a potom nebože zavraždený, že prirodzene bolo by to najhoršie, čo by vo svojom živote stretol. Zločin, pedofílii alebo vraždy je treba odsúdiť za akýchkoľvek okolností, nech by to ktokoľvek urobil. Či by to bol kňaz katolícky, ako ktorý sa dopustil takého zločinu, alebo ktokoľvek iný.
či by to bol politik v najvyšších kruhoch politických, alebo či by to bol jednoducho len nejaký zvrátenec z ulice, ktorý by to urobil. To je úplne jedno. Je jedno, akú pozíciu zastáva. Toto vždycky treba odsúdiť. A ako sa s tým vysporiadať? Pozrite sa, zverím sa so svojou vlastnou skúsenosťou. Zažil som to, že v istom časovom úseku môjho života mi bolo ubližované. A dosť hodne. Boli to väčšinou také slovné narážky, znevažovanie a tak ďalej. Ale bolo to také isté psychické, ako vydieranie, deptanie a podobné veci. A bol to istý čas, istý časový úsek. Prirodzene reakcia, vnútorná reakcia môjho vnútra ako človeka bola najprv také bránenie sa, potom potom zloba, potom hnev na toho človeka, pomaly až nenávisť. Ale uvedomil som si jednu vec. Zlo je to, čo mi niekto robil, ale ešte horšie bolo to zlo, ktoré ja som zažíval vo svojom vnútri. Vlastne hnev a zloba ma zožierala a ma likvidovala. A vlastne ma hnala do smrti. A teraz, ale ja som chcel žiť. A keď som stretol Ježiša Krista, zrazu som si uvedomil, ale veď ja som Ježiša svojimi hriechmi priviedol na kríž. Ako každý jeden človek. Ježiš z kríža, na ktorý som ho ja dostal svojimi hriechmi, volal: Otče, odpusť mu, lebo nevie, čo robí. To znamená, to slovo sa vzťahovalo aj ku mne. A sa vzťahuje ku všetkým ľuďom, pretože sme v tom na jedno kopito. Každý z nás priviedol Ježiša Krista na kríž. On tam visel za naše hriechy. On sa nedožadoval spravodlivej pomsty. On nevinný, nepoškvrnený, nevinný, trpel kvôli môjim hriechom. To znamená, to bola zvrchovaná nespravodlivosť. A on sa nedomáhal trestu smrti pre mňa, ale volal: Otče, odpusť mu. Pri stretnutí s Kristom, živým Kristom, nie s nejakou tradíciou, ja hovorím o živom Kristovi, pri stretnutí s živým Kristom človek zažije odpustenie, že mne sú odpustené hriechy. A prirodzene potom dokáže urobiť jednu vec, a to urobí Boh v ňom, že odpustí aj tie najťažšie zločiny. Robí to Kristus v nás. Jedine v Kristovi máme túto silu. Pokiaľ zostaneme v sebe, zostaneme v sebeľútosti, v zlomenosti, v horkosti, v zlobe, v hneve, prirodzene je oprávnený spravodlivý hnev na zločiny, na neprávosti. Ale hnev má silu nás zožrať. Pokiaľ hnevu dám priestor, tak sú občianske války, vojny, ako je tá na Ukrajine. Potom sú vraždy vzájomné. Jedine Kristus priniesol zmier tam, kde je zločin. Ďakujeme moc. Mám tady ešte jeden dotaz týkající se tetování. Je to pan Jirásek z Pardubic, se ptá. I když si dají vytetovat Ježíše, my jsme tady mluvili už to tam, že je to špatné, takže v případě, že si dají ti dotyční nebo ten dotyčný vytetovat Ježíše, jak v tom případě se na to díváte? Tak samozřejmě to je profanace a nemlouva to, že třeba nosí děvčata i kříže v uchu, v nose, no tak to je ponížení kříže. Nebo Pane Ježíše, na tělo si vytetovat. To je tak, jako kdyby někdo šel krást a přitom se modlil. Pořád to je krádež. Ano. Tak a ten samý pán se tady ptá ještě, jaký máte názor na lidi, kteří se kvůli Kristu bičují a nechávají se ukřižovat? Není to fanatismus? Takže, tak, prosím. On asi myslí ty filipínské, ty tam ty sebemučitele, no, tak no, oni no, prakticky no. Nejsou křesťané, to jsou okultisti, oni se zabývají magií, takže to nemá s křesťanstvím nic společného a nedělají to pro Krista, ale pro ďábla, pro svoji slávu. Ale pane biskupe,
přece u nás tady v Evropě byli flagelanti. To je něco jiného. Já jsem mluvil o tom křižování a bičování, tak to spíš bylo, ono to má určité, ve středověku to mělo svůj význam. Šlo o to, že člověk si dával určitou takový trest za jak pokání, za třeba za svoji pýchu, za svoji sebelítost, když se nepřemohl a někomu ublížil, tak jako v míře samozřejmě tak, aby se neuškodil na zdraví, nějakým způsobem si učinil bolest, třeba nosil ženěnou košili, nebo se postil, a někteří se bičovali. Většina svědců, jak svatý František z Assisi, nebo ten třeba svatý Kuncievič Josafat, tak oni se bičovali. Ve středověku to bylo úplně normální věc a viděli to jako projev lásky ke Kristu. Třeba když se člověk obrátí, tak to chápe. My se nebičujeme, ale snažíme se o to více jako vnitřně bičovat, to znamená pokořovat před Bohem, před lidmi, vyznávat svoji vinu, no, přiznat, být pravdivý, bojovat proti tomu starému člověku v nás, tomu hříchu, zlou, proti sebelásce, sebelítosti. Ale určitý takový vnější zápor také musíme dělat, jinak jsme takový rozmazlení, takže je dobré třeba se naučit i umývat studenou vodou ráno, nebýt rozmazlený, vstát, nebo i naučit se ráno vstát, brzo jít spát, naučit se takové trochu spartianskému takovému duchu, aby člověk byl takový otužilý, aby prostě i vnitřně, nejen vnitřkový měl kázeň, ale i vnitřně. No a tak to těžko z to bičování se vysvětlí člověku, který jako nenašel takový hlubší vztah ke Kristu. No. Možno, že keby som k tomu ještě pridal, že pozrite sa, športovci, vrcholovci športovci, od koľkých mnohých vecí sa odriekajú. A pri tých najvyšších výkonoch, ktoré podávajú, to skutočne vybičujú svoje telo, by som povedal, až do krajnosti. Len kvôli tomu, aby podali ten najsilnejší výkon. A pokiaľ športovci sú ochotní toto robiť prirodzene, že sú aj zdravá miera, akože toho ich takej tej, by som povedal, športovej, takej, by som povedal, disciplíny alebo kázne, ktorú oni nadobúdajú. A je to úplne prirodzené a človek to berie za normálny ako fakt, že áno, tí športovci to musia robiť, aby dosiahli dobré výkony. A teraz hovorili sme o starom človeku. To znamená o istom ložisku zla, ktoré je v nás. Že pokiaľ sa aj niekto bičoval, možno, že i dnes sú takí reholníci, ako viem, napríklad v Taliansku je rád františkánov nepoškvrnenej Panny Márie, tak viem, že oni dodnes používajú túto praktiku. A nerobia to z nejakej z masochistických jednoducho dôvodov, alebo z nelásky, alebo z neviem čoho všetkého možného. Jednoducho bola to istá praktika, ktorá im pomáhala jednoducho ukázniť seba samých. Bola to istá praktika, ktorá pomáhala umlčať, aby som povedal, tie ľudské žiadosti. Bola to istá praktika, ktorá im pomohla v tomu, aby boli striedmi. Boli to ľudia, ktorí neskonale milovali Krista, aj milujú Krista. A majú aj lásku k blížnemu. No, ako neuškodí im to v ničom, jednoducho tým, že oni používali alebo používajú túto praktiku. Používajú ju v podstate ako asketickú disciplínu, že jednoducho niečo, čo im pomáha premáhať hriech, žiadosti, nekázen, lenivosť. Že prirodzene aj toto musí mať zdravú mieru, pretože niekto, to neznamená, že teraz sa niekto bude práskať bičom ako a pritom bude robiť tie najhoršie veci, že to je zjavné, že to je úplne všetko mimo a hore nohami postavené. Dobře. Tak on už František Assisi, když jsem si o něm čet, tak on tuto praktiku používal a tvrdil, že ji používal vždy, když na něho přišly špatné, zlé myšlenky. Takže je vymítil. Ano. Dobře, a já tady mám další dotaz. Ptá se pán. Chtěl bych se zeptat, zda je hřích, když prosím Boha o to,
aby si mě vzal k sobě, protože se mi zde na zemi nelíbí, ale zároveň si uvědomuji, že si mě k sobě vezme, až on uzná za vhodné, protože dobře ví, proč jsem tady. Takže tak zní dotaz. Já si myslím, že hřích to není, pokud to bere s tou podmínkou, že dává Bohu jako, ale stane se tvá vůle. Tak jak Pán Ježíš prosil, jestli je to možné, odejmi ode mě tento kříž. A ne jak já chci, ale jak ty, Otče. Pokud on říká Bohu, že mu je tu zlé a vezmi mě k sobě, tak na tom není zlého, pokud ale řekne v srdci, ale jak ty chceš. Samozřejmě je důležité, aby uvěřil v Ježíše a přijal ho za svého spasitele Pána, protože bez něho se k Bohu nemůže dostat. Děkujeme za odpověď a mám tady další dotaz. Přeji vám krásný večer. Chtěl bych se zeptat na názor vašich hostů. Tak teď mi to uteklo. Nekradu, nepodvádím, nezabíjím, nepiju, nesnáším násilí, nikdy bych neudeřil ženu, s přítelkyní podporujeme finančně i materiálně 5 psích útulků. Řádně chodím do práce, rád se vzdělávám, sleduji naučné dokumenty a rád se podívám jak na krásnou ženu, hlavně od nás z Moravy, tak i na krásné auto, ale neznamená to, že je musí mít. To všechno je zaštítěno tím, že jsem zapřísáhlý ateista. Otázka tedy zní, jsem špatný člověk, když nevěřím v Boha. Pan Lubor z Brna. Já se pokusím trošku a snad zbytek povít vladyka Timotej. Tak to je chválihodné, že se snažíte jako být takovým spravedlivým, čestným člověkem, ale ať se snažíte jakkoliv, přesto máte hříchy, jak každý z nás. A odplata za hřích je věčná smrt. A teďka, jestli jste špatný člověk, že nevěříte v Boha, možná to povím jinak. Jste možná chtěl jsem povědět nemoudrý, ale povím nelogicky, protože to se mi stalo, když jsem byl na misi v Rusku a tam jeden profesor, děkan psychologie, začal vlastně všem studentům tvrdit, že Bůh neexistuje, že to je tak, jako když ukážu do kouta a řeknu, tam je pavouk, no a vy mi musíte věřit, on tam není, takže to je tak s vírou. Já jsem říkal, kde pak? Já sice nevidím, ale vidím pavučiny. Prostě vidím všude kolem sebe pavučiny. A to je jasné, tvrdit, že neexistuje pavouk, tak to bych byl přece blázen. Bych byl nemoudrý, nelogický. Pokud jsou tu pavučiny, je pavouk. A pokud my vidíme takzvané pavučiny, to znamená Boží prostě dílo kolem nás, už třeba vezmeme svědomí, vezmeme genetický kód, kde je informace, tam je, v každém tom je dané, v tom DNA je informace. Informace logicky nemůže pocházet z mrtvé hmoty. Musí to být inteligentní nějaká osoba, která ji stvořila. Prostě všechno kolem nás křičí, že jsou tu stopy, křičí o tom, že musí existovat inteligentní bytost, která to stvořila. Z ničeho něco nemůže povstat. Takže být nevěřícím znamená tvrdit naprosté nesmysly, že prostě já tu jsem jen tak, všechno, co tu vidíme, ta dokonalost prostě i ten makrokosmos, mikrokosmos, třeba jenom imunitní systém, všechno tak dokonale promyšlené, všechno to je inteligentní plán, tak tvrdit, že to je jen tak náhodou, úplně náhodou, a že to prostě to je hloupost, no. Takže normálně moudrý člověk, inteligentní, logický, musí, tak jak to řekl ten Kant, hvězdně nade mnou a mravný zákon ve mně mě nutí vyznat, že je Bůh. No a potom budu hledat, jaký je, jestli to je energie, síla, nějaký fetiš, nějaký drak nebo co, tak dojdu do toho, že to musí být vlastně milující otec. To, co říká vlastně písmo svaté, tak jak říkal
biskup Timotej, vezměte písmo a začněte číst. A hlavně, já bych vám doporučil, začněte číst Evangelium Jána. Najděte si tam Evangelium apoštola Jána a tam začněte číst pomalenku. Ne všemu budete rozumět, ale tam Bůh bude k vám promlouvat a najednou vám stane jasné. Jasné vám stane, že on je, že nemůže nebýt. No a že přišel nás zachránit. No a budete šťastní, že jste našli otce, že a kromě toho, jak tam mluvíte, že se třeba rád podíváte na pěknou ženu. Pán Ježíš ale hovoří, kdo se podívá na ženu s žádostí, už s ní si založil. A to je smrtelný hřích. Takže každý z nás potřebuje prostě odpuštění. Potřebuje. Nebude to tak, že přijdu před Boží soud a řeknu, já jsem nic zlého neudělal. Prostě potřebuji Kristovu krev. Snad biskup Timotej mě doplní. Já tady mám ještě, mám tady ještě několik SMSek, jestli nenecháme biskupovi Timotejovi teda další SMSku, aby mohl odpovědět na ní. Paní Eva se ještě znovu jednou ptá. Ještě jednou dobrý večer. Říkal jste, že Ježíš oslovoval Boha Abba Otče. Je tedy Bůh mužského pohlaví? Není Abba hebrejsky, tedy už překlad? Děkuji a přeji dobrou noc. Ale já bych ještě, prosím vás, pánové biskupové, než budete odpovídat na to, vzal telefonát, abychom vyřídili telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Já volám zo Slovenska, já jsem chcela povedať něco tomu pánovi, který hovoril před chvilkou o tom, že či je špatný člověk, protože je ateista. Chcela by som povedať trošku o mojom manželovi, ktorý si takisto ako neveriaci na tom zakladal. Chcela by som len krátko povedať o jeho príbehu, ako prehral ten svoj sebaklam. Ano? Tak ve skratce, ano. Haló? Ano. No a teraz... Vypněte si rádio, protože vás to bude... Vypněte si rádio, počítač, protože tam je zpoždění. Ano, ano. A vy mě slyšíte přímo, když to v rádiu je to ze zpoždění. Takže to klame. Ano. Dobře, tak chcem vám povedať o tom, že můj manžel si zakládal na tom, že nefajčí, nepije, riadne sa stará o rodinu, dává všetky peniaze, nemá žiadne milenky. A takže má prostě čnosti, takže na čo by sa on potreboval modliť. No ja som mu častokrát hovoria, že to je naozaj, sú všetko dobré a chválihodné veci, ale aj tak sa mu to môže ocitnúť niekedy v živote v takej situácii, kedy mu to bude na nič, všetky tejto čnosti. No on mi tvrdil, že nikdy sa taká situácia nemôže stať. A raz išiel na služobnú cestu a podbehol mu chlapec, taký 21-ročný, ktorý sa nepozrel, neotočil sa, proste podbehol mu do auto, pod auto, zrazil toho chlapca. A keď vyšiel z toho auta von, môj manžel začal zdvíhať to bezvládne telo, mal zlamané nohy ten chlapec, tak hovorí, že vtedy som si uvedomil presne to, čo si mi hovorila, že čo mám teraz z toho, že som taký a taký a taký, že hovoril tak, že zakladal na sebe, že naozaj vtedy si uvedomil, že toto všetko mu bolo na nič. A vtedy sa ma opýtal, čo mám robiť. A ja som povedala, začne sa modliť. A on mi vtedy povedal, že už som sa začal. A vtedy sa vlastne Boh dotkol. A ja chcela by som tomu pánovi povedať, že mu veľmi prajem, aby mu Boh dal tú milosť, nie aby sa mu stalo nejaké nešťastie, ale aby začal počítať s ním, že nemá človek všetko vo svojich rukách. Ano, to děkujeme, bylo pěkné. Děkujeme moc. A páni biskupové, mohli by se k tomu vyjádřit? Tak slyšíme se, pánové? Myslím, že to, co bylo povedané, bylo zo živého svědectva a k tomu asi těžké dodávat nějaký komentář, že je to svědectvo samo o sebe a je dost silné a podstatné. Já bych se na to možno zareagoval takým způsobem. Čítal jsem nedávno jednu knihu a v ní bylo krásně napísané, že tento svět stvorený, který je okolo nás,
poskytuje dostatok dôkazov o tom, že je tu Boh, ktorý je inteligentný, ktorý je svätý, zvrchovane spravodlivý, milujúci. Problém je len v tom, že ľudia si to nechcú všimnúť. Ľudia sa nechcú zaoberať podstatnou otázkou, či je alebo nie je Boh. Keď som to čítal, bol som šokovaný z tejto veci, ale v podstate častokrát som sa s tým stretol. Že je veľké množstvo ľudí, ktorí sa nechcú zaoberať otázkou Boha. Nechcú preskúmať do hĺbky túto otázku. Pretože človek, ktorý začne skúmať do hĺbky otázku existencie Boha, musí sa s ním stretnúť. Pretože on je živý. A to stvorenstvo, ktoré o nás, ako hovoril aj biskup Metodej, ono o tom svedčí. A že i keď človek si nájde nejakú prikryvku svojho, ako by som povedal, takého byť spokojný sám so sebou. Je to síce pekné, keď človek má cnostný život. Čo vidia aj mnohí pohania, ktorí sa nedopúšťali tých zvláštnych pohanských zločinov ako prinášanie ľudských obetí alebo niečo iného, tak mnohí z tých pohanov, keď sa nedopúšťali tých ťažkých zločinov, tak mali aj cnostný život. No napriek tomu nemali vyriešenú základnú a podstatnú otázku. Je alebo nie je Boh? Ak je, aký má vzťah ku mne? Aký mám ja mať vzťah k nemu? Čo mi priniesol tento Boh? Čo mi ponúka? A to, čo ponúka, je jeho syn Ježiš Kristus, ktorý zomrel za naše hriechy a daroval nám večný život. V Božom slove je napísané, mzdou hriechu je smrť. Ale dar Boží je večný život v Kristovi Ježišovi, našom pánovi. To znamená, s našimi hriechmi my si môžeme zarobiť akurát na smrť. Ale Boh nám dal život večný v Kristovi Ježišovi. A preto je podstatné vyriešiť si otázku. Je Ježiš Boh, alebo nie je? Je živý? Zomrel? Stál z mŕtvych? Alebo nie? A keď preskúmam do hĺbky všetky tieto otázky, spoznám živého Krista, že on je skutočne živý. A on človek už rozhodne nemôže byť neveriaci. Ani ho nenapadne sa prikrývať svojou vlastnou spravodlivosťou. Tak a já tady mám ještě ten dotaz, který jsme nemohli zodpovědět, protože jsme měli telefonický rozhovor. Je to paní, která se ptá. Říkal jste, že Ježíš oslovoval Boha Abba Otče, je tedy Bůh mužského pohlaví. Není Abba hebrejsky, tedy už překlad? Samozřejmě, že Abba to je hebrejské slovo a znamená tatínku, tatíčku. Ano. A Bůh není ani ono, ani ona, ale je on. Samozřejmě, že Bůh je nestvořený, nemá tělo, takže si ho představit jako muže s mužským tělem je nereálné, ale třeba Pán Ježíš, Syn Boží, se stal člověkem mužem, ne ženou. Takže a Bůh je Bůh Otec, to znamená, jestli to tak chcete povědět, není žádný gender bezpohlavný nebo je to, ta jeho osoba je mužského rodu. Ano. Takže to je realita. A to třeba přijmout a zavádět Boha jako nějaké neosobný nebo nějaké jako ani ne muž, ani ne žena, to nejde, to není možné. Děkujeme. Tak, Vladimíre. Máme 21. hodinu a já bych vás, pánové, tentokrát vždycky prosí Soňa. Ano, teď tak, je to na tobě. Tak bych vás chtěl požádat o závěrečná slova dnešního pořadu. Jestli mohu o požehnání, jak pro naše posluchače, tak pro všechny lidi, pro celou tuto zemi. Děkuji. Tak já bych chtěl povzbudit všechny, aby teda
tomto těžkém čase, jakým jsme, aby se snažili se postavit proti té Istanbulské úmluvě, která chce zavést produkt gender a nakonec prostě prznění a demonizaci dětí, likvidaci národa a vůbec morálních principů, to je potřebné, aby chtěl bych je pozbudit, aby prostě i proti té násilné islamizaci se stavěli a nebáli se, aby zůstali lidmi, aby měli svědomí, aby měli prostě v nich bylo boží, ty principy, které Bůh vložil, ty morální zákony v nás, aby jimi cenili je. Po ukrajinsky se říká dorožili. To znamená, měli je, byla to pro nich důležitá věc. No a nadevše chtěl bych všechny poprosit, aby se otevřeli Kristu, Panu Ježíši, a tak najdou i odpuštění, i věčný život, i sílu žít jak muž, jak je v té básni, že zlomili tě vichřice, žil jak muž a to je dost. Že prostě je třeba žít jak muž a umřít pro opravdový, objektivní ideál, pokud to bude nutné. No, pro spásu sebe a spásu druhých, pro boží pravdu, tak jako mistr Jan Hus, který dal život za nejen za nějakou pravdu, ale za to, aby lidé mohli být zachráněni, spaseni za boží pravdu. To je důležité. Já věřím, že teď vám dá, společně dáme požehnání, velká Timotej vám dá požehnání, že na něm je určitě taková boží milost. On dneska vlastně se dozvěděl, že ho tatínek umřel, tak to jistě taková, je tak vnitřně spojen s Bohem i s takovou tou bolestí, takže Bůh mu dá tu moc, aby moc od toho požehnání teďka spočinila na každém z vás a dala každému i útěchu, i vysvobození, i opuštění, i všechno to, co potřebujete. Když jsme mali teda nedávno v Olomouci na náměstí vianočnou manifestáciu, křičel jsem z plného hrdla: Moravo, slyš, Ježíš je tvůj Bůh. Dnes tužím skutečně křičet: Čechy, Moravo, Slezsko, Slovensko, slyš, Ježíš je tvůj Bůh. I keď som tužil potom, aby nejakým spôsobom sa nespomenulo to, čo sa dneska stalo ako nad ránom, že vlastne mi zomrel ocko, ako teraz to v podstate vyšlo navrch. Áno, prirodzene ako človek prežívam bolesť, no ako kresťan prežívam radosť. Pretože viem, že Ježiš Kristus zomrel za mňa, za môjho ocka, aby mu odpustil hriechy. A že skrze vieru v neho sme s ním spojení. Ježíš premohol smrť. A preto, i keď po ľudsky môžem prežívať bolesť vnútorne ako človek, s radosťou v Kristovi musím plesať. Ďakujem ti, že si nám daroval život, že smrťou nič nekončí, že ťa stretnem, ako ťa stretol už môj ocko, už stál pred tvojou tvárou, pred súdnou stolicou na nebesiach. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, aby nikto nezanedbal v českom i slovenskom národe hľadanie podstatnej pravdy, a to o tom, že ty si Boh. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa o to, aby český i slovenský národ sa zmieril s tebou. Ježišu, prosím ťa, aby duch pokánia, duch modlitby zostúpil na tieto dva národy. Ježišu, spoj nás v tvojej láske. Daruj nám víťazstvo nad nespravodlivosťou, nad genderovou ideológiou, nad juvenilnou justíciou, nad istanbulským dohovorom, nad migráciou, nad islamskou okupáciou, nad všetkým, čo ničí život. Pane Ježišu Kriste, daruj nám živú vieru v tvoje sväté meno. Ďakujem ti za všetkých, ktorí
sa v českom národe prostavili i v slovenskom proti Istanbulskej úmluve, ktorí zajavili svoje jasné nie, ktorí sa vyslovili, nebáli sa povedať, či to bola pani Schneiderová, ktorá organizovala podpisové akcie, či to bola tá Aliancia za rodinu, ktorá opublikovala konkrétne video, ktoré upozorňuje pred tým všetkým, čo Istanbulská umluva znamená, či mnohí iných, ktorých mená nepoznám, ani o nich neviem. Ježišu, ďakujem ti za pána Kapala, za pani Soňu, za to, že skutočne hlásali to slovo pravdy o týchto veciach. Pani, za všetkých iných tých spolupracovníkov, prosím ťa za všetkých. Ty si pravdou a ja ťa prosím, aby v tento večer i český, i slovenský národ teba, živého Boha, spoznal, a to v mene Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Děkujeme mnohokrát. Dovolte mi, vážený pane biskupe Timoteji, abych vám projevila jménem všech lidí, celé rodiny, která vás dneska poslouchala, všech pracovníků Svobodného rádia, a upřímně ze srdce vám si dovolím kondolovat v souvislosti s úmrtím vašeho tatínka. Je mi to moc líto a víte dobře, že mě nedávno postihlo něco stejného. Cítím naprosto s vámi a přeji vám, abyste, strašně těžko se mi mluví, ale chci vám říct, že jsme s vámi a věříme v to, že všechno, co jste tady říkal, je pravda a váš tatínek je již na pravdě Boží. Chtěla jsem vám poděkovat a ještě chci říct tolik, že dnes večer já jsem nevěděla, co se stalo, ale říkala jsem si, že jste jiný, že vaše slova byla tak upřímná, tak hluboká, že to muselo každého z nás zasáhnout. Opravdu jste v milosti Boží. Já vám, pánové, velice děkuji za dnešní večer a doufám, že společně spácháme další pořad co nejdříve. Děkuji vám mnohokrát a přeji vám požehnanou dobrou noc. Já bych se, pane biskupe Timoteji, připojil ke kondolenci a nejvíc mě potěšila vaše slova o tom, že jako člověk máte srdci žal, jako křesťan máte radost, že váš otec už je tam, kde mu je dobře, u Boha. A na druhou stranu bych vám chtěl moc a moc poděkovat, že i přesto jste dnes tady u nás v rádiu vystupoval a vystupoval jste krásně. Přeji vám pokoj v srdci a jenom vše dobré. Děkuji. Děkujeme mnohokrát. Vážení a milí posluchači, a to je konec dnešního pořadu. Přejeme vám dobrou noc a klid v duši. Páni biskupi, já vám přeji dobrou noc a budu se těšit opět naslyšenou při dalším pořadu a vám, naši vážení posluchači, přeji, aby se vám další pořady líbily a také vám přeji dobrou noc. Dobrou noc všem. Dobrou noc. Děkujeme za všechno. Požehnám dobrou noc. Dobrou noc. Požehnaný večer. Takže to bylo dnešní pořad s pány biskupy Timotejem a Metodějem.